Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Míla Petrovič a jsem realitní makléř společnosti Remax Nova. Vítám vás v naší kanceláři nad stanicí metra Hradčanská. Dnes jsem dostal zajímavý úkol. Mám nabídnout prodeji pozemky v krásné obci Hýskov. Pojďme se tam podívat. Obec Hýskov je ve Středočeském kraji v nádherném údolí řeky Beronky po jejím levém břehu. V Hýskově žije přes 1600 lidí a má na naše republikové poměry velmi nízký průměrný věk obyvatel, necelých 39 let. A tím se tato obec řadí k nejmladším, co do věku obyvatel ve Středočeském kraji. A naopak, historicky je jedna z nejstarších. Na území Hýskova byly nalezeny nádoby ze starší doby bronzové a ve středověku přes obec vedla cesta z Karoštejna na Křivoklát. Je jasné, že čím více malých lidí, tím více dětí. Obec má svou školku i základní školu. A protože mladí lidé žijí aktivně i v kulturním smyslu, je zde činný kulturní dům s plesy, divadly i koncerty. Dominantou Hýskova je novorománský kostel zasvěcený narození Panny Marie, který byl vysvěcen roku 1850. Jsme na místě prodávaného pozemku na hranici chráněné oblasti Křivoklátsko. Podívejte se, na jakém nádherném místě se dá bydlet. Jestliže vyměníte hluk a prašnost velkoměsta, tak tady najdete ráj. Dámy a pánové, chtěl bych vám představit starostku obce Hýskov, paní Ivanu Týlovou. Paní starostko, proč si myslíte, že zrovna v Hýskově by si měli lidé zakládat svoje nové domovy? Je to rychle rozvíjející se obec, kde máme hotovou veškerou infrastrukturu. Máme tady nové lokality pro bydlení, obec je dobře dopravně dostupná. V posledních letech se zde vybudovalo spoustu věcí, které tu obec ještě zviditelňují a zkrášlují. V současné době například budujeme cyklostezku s přemostěním, která naváže na síť cyklostezek po stopách Českých králů. V letošním roce jsme získali dotaci i na naučný park, který se bude nacházet nad obcí. A buduje se tady spoustu dalších a dalších věcí. Jsme uprostřed křivoklátských lesů. Myslíte, že se tady nemusíme bát bandy loupežníků nebo vlků, který by přepadli Karkulku? No, tak já už tady bydlím od narození a žádného zlého vlka jsem nikde v lesích nepotkala, takže si myslím, že to je bezpečné místo, kam se může kdokoliv přistěhovat bez obav. Pozemek měří 1147 metrů čtverečních a výhled do krajiny vám nikdo nikdy nezastíní. Jednak díky tomu, že stavební parcela je na okraji možné zástavby a také proto, že to územní plán a přírodní omezení zkrátka nedovolí. K pozemku je dokončená komunikace s asfaltovým povrchem, chodníkem a veřejným osvětlením. Po kolaudaci jsou všechny sítě, a to vodovod, kanalizace, plyn i elektřina. Parcela je mírně svažitá se sklonem orientovaným na jih. Obec Hýskov má velmi dobrou dopravní dostupnost. Hodně akčnímu majiteli tohoto pozemku trvá cesta autem k metru z Ličín 17 minut. Teda doufám, že toto video nesleduje dopravní policie. Já méně dynamický tuto cestu zvládnu za 22 minut. Dobré spojení je také autobusem a vlakem, a to jak do 4 km vzdáleného Berouna, tak i do Prahy. Dámy a pánové, viděli jste jeden z nejatraktivnějších pozemků v okolí Prahy. Tady se skloubí krásy venkova, jako jsou západy slunce, peřeje na Berounce a grilování, s rozumnou dojezdovou vzdáleností do Prahy. Tady je dobré místo k výchově dětí. Tady si ještě děti mají kde hrát. Doufám, že další výkop si uděláte sami. Děkuju a nashledanou.